Ta rýmička, ten kašliče. Mě to jednou zabije. Tak. Pro ty, kteří už umí na tom blácku, jsme tady připravili takovouhle věc. Je to hrozně veliký. Jsou na tom sedačky, které za chvilku uvidíte. A ta sedačka vás vyveze nahoru na ten největší kopec, co tady je. Když se moc nediv za tou kamerou. Teď je to ve zkušebním provozu. To znamená, během chvilku se tam naváží pivo, naváží se tam různý věci, které musí být připravený pro lidi, který čekáme, až přijede auto, který už tady bydlí a který potřebují nutně něco vyvést nahoru. A vlastně to tady funguje tím způsobem, že se tam je ta kabinka, do té se narvá nějaký jídlo, dají se tam barely od piva a ty potom jenom nahoru po tyto drátě a zpátky uvidíte ty prázdné kabinky, vlastně se to točí jedným směrem nahoru a druhým směrem dolů. Můžete chodit pešky, jako já, nevím, jestli mě jsou lidi nohy. Takže se posunu dál, budu být křičet. Takže za chvilku, jenom pár chvilky uvidíte ty kabinky, s kterýma se jede nahoru. Jediné, co jsem možná ještě neřekl, že si musíte vzít brýle, protože tady svítí sluníčko a nikdy tady lítá ten sníh, takže buď máte brýle klasický, anebo máte brýle na helmě. Já helmu taky nosím, dneska mám čupici z jezerek, nevím, jestli je to vidět. Tak, za chvilku pojedou ty kabinky, které vám chci ukázat. Jde se tam zhruba 6 lidí. Tak, nevím, jestli to bude přesně vidět, ale tady je vlastně první kabinka, která jede. Tady zpomalí, vlastně můžete v klidu vystoupit, kdo se obětuje do toho lana a vlastně mi vystoupíte. No. Tak zamávám, ahoj, ahoj. No. Můžu to mít všichnického, kdo má jako stres výšek, tak se má nemusí. Ona bourá to jako auto, je to dobrá klasika, tam se to zaparkuje a vlastně na zimu, nebo vlastně je to schovaný v teple, takže není problém s tím jízdit. Normálně tady to kůjeme, tady to odjede, nahoře vystoupíte, tím samým způsobem. Tady vám to můžete říct, samozřejmě všechny jízdenky jsou od soboty. To znamená, že v sobotu startuje, ale jsou někde ještě areály, které už běží teď, které jsou položený veš. No, samozřejmě tady ještě padá sníh, takže je dobrý se pořádně oblíknout, vzít si třeba kapucu, takhle, aby vám to nepadalo za krk. Je to dobrý do Vyšice a tady si můžete nasadit to brýle. Já teďka nic dělat nebudu, protože jsem vám chtěl ukázat jenom tohle. Takže se budu těšit. Omlouval se za ten kaštiček, ale v té hlasivky nikdy vypoví službu. Proto vám točím tohle video, aby když třeba nebudu na vás mluvit, tak abyste si to mohli přehrát najít na internetu. Takže se na vás těším, mějte se hezky a zase někde čau.